Takže ahoj lidičky, já vás zdravím tady u takového krátkého videjka, kde si tady ukážeme zase nějakou novinku z 25, co nám tady ukázali. Pokud se vám tyhle ty videjka líbí, chtěli byste další, tak určitě tam hoďte komentář, že se vám to líbí, že byste chtěli něco dalšího, ať vím, že o to je zájem a já zase, když něco vyjde, tak bych to pro vás tady natočil, abyste to nemuseli tady si číst, hledat a podobně a takhle si to můžete pěkně pustit někde do suchátek v práci nebo při hraní. Tak, jsou tady, mají tady hnedka na začátku nějaký fotečky, nějaký detailíky, takže nevypadá to vůbec špatně já tady na té vlní fotce ty cecíky, ty to vypadá jak ty jak jak kdyby z něj zl nějaký vetřelec. Tak, vodní bůvoli píšou tady, že žijou, že, že chovají hlavně Jižní a Východní Asii, takže je to hlavně asi k té mapě, co je, co je spojená s Asií, ale určitě budete moci chovat i v ostatních mapách. Jinak zajímavostí je, že tady píšou, že vlastně ty zvířata, nejenom buvoly, ale i ostatní, budou pást vlastně tu vaší louku, kde je budete chovat. Takže nevím, jestli když to třeba spasou, že pak jim budete vozit třeba trávu nebo něco takového, uvidíme, jak to všechno bude. Další věc, klasika, Budou moc produkovat mléko. Já tady píšou nějaký, že to je blatý natoky a toky, to si asi nemusíme říkat. Budou produkovat mléko a budeme to moc asi zpracovat i v nějakých výrobnách. Což se tady uvidíme vlastně taky v tom videjku. Protože už nám tady taky něco naznačili, ukázali. Máme tady ty výrobny ukázaný si to rozklikneme, tak tady jde vidět, že bude moc se vyrábět mozzarella. tady na paletách. Tu je tady kubota hnedka. Takže budeme moc tady vyrábět, bude nějaká výrobna na zpracování mléka. Tady z těch bůvolů. Bude se moc dělat mozzarella a koukám, že tady budou ještě, budou tady ještě mlíko. Tady pěkně v krabicích kde to je taky v paletách, bude se to moc asi někam odvážet. Jo, takže máme tady v podstatě nějaký dva, dva výrobní závody, nebo výrobní závod, kde budeme minimálně moc produkovat mozzarellu a tady mléko v krabicích, což by mohlo být super. Tady to i píšou vodní bůvoli, se používají hlavně v produkci mléka, můžete je samozřejmě také ponechat pro chov a prodej za účelem zisku. Když vás produkce mléka buď nebaví, má trošku divný překlad, ale budiš. Máme tady, tady píšou, že ve věku 18 měsíců jsou vodní bůvovy dospělí a pak teprve začnou produkovat mléko a tady můžete vidět, že když mají pak mladý, tak prostě tady jsou udělaný, jak tam bylo vidět i u těch selátek, tak tady budou prostě dělata tady od těch bůvolů. Jsou tady nějaký obrázky, jak to bude vypadat takže docela pěkný. Buď si, ho, buď si je budete moc koupit od prodejce zvířat a nebo jsem tady taky někde četl, teďka si nejsem jistý, kde to bylo, ale že to bude jako třeba, že to bude že se budete moc kupovat u toho obchodníka buď mláďata, nebo i ty starý, jako to máme třeba teďka na kandelinu. Takže to pro nás není nějaká novinka, ale je super, že to bude takový už základu pro všechny všechny, všechny ty zvířata. Uh, pak tady jsou nějaký uh, jak vlastně vytvářely ty bůvoly uh, nějaký obrázky a podobně. To si myslím, že si asi nemusíme ukazovat myslím, že jsme to asi, pokud byste se chtěli na to podívat, tak normálně je to na oficiálních stránkách prostě Giantu, takže pokud vás zajímají ty, tyhle animace, jak to vytvářeli, tak se na to můžete podívat, ale já myslím, že tohle to asi je zbytečný. Tak, já si myslím, že ideální krátký videjko pro nějaký novinky, vodní bůvory, budeme moc používat jak na prodej jako masa, nebo prodej kusů, tak i na výrobu mléka a budeme moc vlastně ve nějaký fabrice a vyrábět tady mozzarellu a mléko v karabicích. Takže kdo máte rádi nakládání palet, určitě to bude něco pro vás. Já vám moc děkuji za sklidnutí. Pokud bude zase nějaká novinka a chtěli byste, abych vám to tady takhle hlásil. Hojte tam majíčko, napište mi to do komentáře. A já se budu snažit vám to hnedka vydat, takže dejte se, čau.